Metr dlouhá jitrnice, jasně. Novoměstský pivovar v Praze vás zve v sobotu 18. února na druhý ročník domácí zabíjačky. Klasická prdelačka, voňavé jitrničky, pivko, novoměstský kvasnicový 11 ležák poteče proudem. Tombola o ceny za 10 000, více na www.npivovar.cz. A s řezníkem naplníme rekordní metr dlouhou jitrnici. Takže v sobotu 18. února od 11 hodin v novoměstském pivovaru. www.npivovar.cz.